Britové chtějí zakázat kouření, ale ne v hospůdkách a ve vnitřních prostorách, to už samozřejmě zakázané dávno je, ale v předzahrádkách a prostorách před hospodami, restauracemi, ale i například před sportovními stadiony, zdá se i před velkými třeba kulturními zařízeními. V podstatě vlastně možná asi to bude vypadat, že před všemi veřejnými budovami, čili kouřit asi bude možné už jenom, když jdete třeba v nějaké dom, jakoby zastavěné čtvrti nebo ulicích, kde jsou obytné domy zřejmě. Je to zatím jenom návrh, se kterým přišla Labour Party, vedoucí jaksi a Keir Starmer a jeho kolegové a tak. A vzbudilo to docela děs, totiž hlavně u hospodských, protože řekli, no tak to jste nás v podstatě, jako jestli tohle projde, tak jste nás pohřbili. Samozřejmě Reform UK a Nigel Farage to do toho jdou, teda včetně GB News, konzervativní televize, jdou do toho na 100%, takže dělají dramatické reportáže, no dramatické, ono to téma je dramatické. A je fakt teda, že mezi hospodskýma začíná docela panika, protože je pravdou, že když jdete, zvlášť třeba nejen v pátek večer, ale velmi často v Londýně speciálně, vždycky večer jako po práci, když tak hodně lidí chodí opravdu takhle do hospod večer a jenom si prostě pít a připít si s přáteli, popovídat, vypustit páru. A hospody britské mají takovou zvláštnost, na kterou třeba já jsem si dlouho zvykala. Je fakt koronavirus to trochu změnil, tam to bylo jiné, ale zase bych řekla, že se to vrátilo. Vy přijdete, ale nesednete si a nečekáte, že vás někdo obslouží. Ano, to třeba v restauracích nebo takto ano. A v klasických hospůdkách ne, tam jdete k baru a koupíte, zaplatíte a pak si můžete dělat, co chcete. Buď si sednete na stůl, nebo si stoupnete, s někým se bavíte. V Británii je hodně časté, a nejenom tady, ale třeba i u takzvaného networkingu, když chodíte na různé networkingové akce, biznesové, studentské nebo prostě meetupové, prostě různé zahraničí, jako by lidi se zahraničí, to už dneska prakticky není, mimochodem taky zajímavá záležitost, co se změnilo po Brexitu a covidu, tak spousta lidí je zvyklá prostě spíš stát. Jednak i proto, že hodně lidí sedí během dne v kancelářích a tak, a takže chtějí stát. A navíc ono, když stojíte, tak víc třeba chvíli mluvíte s tím, chvíli s tím, chvíli s tím. Když to, když sedíte, tak jste většinou jako trošičku uvízlí v určitý skupině lidí, která sedí, je taky blbý jít jako k tamtomu nebo tam, nebo přeřvávat někoho, když někdo s kým chcete mluvit, tak je na druhé straně stou, nebo musíte se zvednout, obejít, což působí někde trochu rušivě. Tak Británie, to je dobrá věc, je, že vlastně chodíte, že se většinou bavíte s lidma ve stoje. No a většinou jdete i na ten čerstvý vzduch, i prostě proto, že vás baví ten druh ulice, je to jako fajn, takže nechodí tam třeba nechodíte tam jenom jakoby ven před tu hospodu jenom kvůli tomu, že jste kuřák, nebo že jdete s nějakým jako kuřákem, já teda kuřák nejsem, ale že jdete ven jako za někým, ale prostě tam jako kolikrát stojíte tady jako a i třeba nikdo z vaší skupinky nekouří, ale jenom prostě si jdete na tu předzahrádku nebo jenom si tam stoupnout. Takže vlastně to je taky taková jako zvláštnost. Jako v Česku je to taky, že jdete před restauracema, hospůdkama, taky jsou samozřejmě, lidi stojí a tak. Ale Británie to jako, že oni stojí i jako uvnitř, jo? Tady oni stojí i uvnitř. Takže je to taková klasika. A nicméně, to venkovní stání, já si teda myslím, že by to pokračovalo i poté, ale je fakt, že hodně kuřáků to takhle má. Byť teda musím poznamenat, že Británii už hodně lidí jako přišlo spíš na takovýto vapování, elektronické cigarety. Takže a mladá generace už prakticky Britů, Angličanů moc nekouří. Teda paradoxně je tam taková jedna věc, co jsem si všimla, že když už někdo kouří cigarety klasický, tak většinou je to cizinec, nebo buď z východní Evropy, nebo ale hodně třeba z Itálie, Španělska, jo, a nebo právě z těch třeba
z asijských zemí a tak. Ale jakoby Angličani už tolik nekouří klasické cigarety. I docela dost těch, kteří kouřili, tak přešlo z ekonomických důvodů na ty e-cigarety. Takže ono, pokud je, jakoby nechají ty e-cigarety, tak si myslím, že to možná nebude to tak tragický, ale pořád zůstává ještě dost lidí, kteří jako si chtějí klasicky venku nezakouřit. Takže uvidíme. A mimochodem to není vůbec jenom jako taková, je to zvláštní fenomén. Já jsem byla ve své bývalé škole občas, jako mají vždycky festival v Česku, v Praze. A my jsme tam měli kuřárnu, kde většinou hodně času tam pobýval Pavel Novotný. A on byl spíš v čajovně. A my jsme měli i čajovnu ve škole. Teď už ta škola zrovna ne... Teď zrovna už je přestěhovaná úplně, totálně bude z ní hotel. Krásná budova, vydavatelství Vilímek v centru Londýna, Prahy. Už taky blbne. Já zrovna se s ní loučili, já jsem bohužel nebyla, což mě mrzí. A tam jsme měli taky kuřárnu. A já jsem vždycky, když jsem někoho hledala, byla skoro vždycky v kuřárně. A nebo v ty čajovně. A nebo na té krásné terase, kam taky tak jako lidi chodili. A když jsem mluvila teď se současným ředitelem, no už asi vlastně 2 roky zpátky, tak on mi právě říkal, že jsem se ptala, co se změnilo, jak jsou jiní studenti od těch dob, kdy jsme tam byli my. A on říkal, no, že v podstatě skoro dneska nikdo moc není v kuřárně, že ty mladí lidi, že tolik nekouří. Nebo ne, teda aspoň tyhle cigarety. Na druhou stranu je fakt, že jsem někde potom četla, že trend je dneska, že mladí lidi berou spíš drogy. Takže nevím, co je lepší, co je horší. A se zvědavá, jak budou teda pokračovat. Jestli teda jako tím pádem třeba britský model, jestli nadopadne tak, že teda nemůže se nikde kouřit, takže radši budou všichni brát drogy, což jako vlastně můžou venku, vevnitř. Přitom jako to je taky ilegální v Británii. No, taky jsem jako zvědavá. To byla taková jako snaha o to, abych odlehčila téma, ale nevím, jestli se mi to moc povedlo. Takže tohle to se teďko jaksi řeší. A vzhledem k tomu, že vláda, která postupuje dost represivně jenom k lidem, kteří třeba, jak byly teďko ty velké demonstrace, o kterých jsem vám říkala ve svém posledním komentáři, někdy před těmi 2 nebo skoro už 3 týdny, tak, nebo komentáři o Británii, co jsem měla. Takže tak popravdě řečeno, pokud se na to podíváte, tak oni... ty represe, které uvalují na ty lidi, kteří jsou naštvaní na migranty a migranty, kteří jsou jako naštvaní prostě zase na celý ten systém a všichni se prostě perou společně a liberálové, kteří to ještě vlastně všechno jakoby eskalujou a snaží se z toho vít jako oni, že jsou úžasní, skvělí a přitom oni to všechno v podstatě nějakým způsobem nepřímo, no skoro jako i přímo zavinili, no spíš nepřímo. Tak tahle ta situace, kdy Keir Starmer a vláda, které oni se snaží zarazit ty protesty, no on se jim to nějakým způsobem povedlo, takže jsou takže už jakoby ty protesty vlastně zůstaly, jsou, ale už nejsou násilný, už se při nich nepálí ty autobusy a podobně. Teď vlastně zase o víkendu byly v sobotu velký protesty zase v Londýně. Zase byly označený, že to jsou ty pravicoví, a potom tam dorazily i ty, co jsou jakoby liberálové, tak zase prostě, ale už se tentokrát snad nemlátili. Aspoň teda, co jsem viděla já, tak nemlátil se nikdo zájemně a z těch, co tak snad v těch dalších městech severských, no snad se to podařilo nějak zarazit. Ovšem i za cenu toho, že například se zavírali lidi za to, že jenom přihlíželi. A když se ptali proč, tak jako to bylo brané, jako že když se zastavíte, můžete jako projít kolem nějaké té akce, ale když se zastavíte, přihlížíte, to znamená, že se jako spoluúčastníte, že jste součást té demonstrace, která když se zvrhne ve výtržnictví, tak jste vlastně jako že podporujete, souhlasíte s tím výtržnictvím, stáváte se spolupachatelem, což je teda jako absurdní. Tak i za to zavírali lidi. Co bylo ale problém je, že oni, že když jste byl pravičák, potom se i na to dělali jako vtipy, dodnes se vlastně dělají, no tak dodnes mu je to pár týdnů, že zpět něco to začalo, že v podstatě, když jste něco uděláte, jste takzvaně pravičák, neboli bílý pravičák, ale už to ani není, no můžete být i jako prostě pravičák, tak vlastně jdete za katr na 2,5 roku. To je takový jako klasický ten, proč udělali prostor ve vězení, tak fascinující, na 2,5 roku. A většinou tam skončili lidi, kteří nikdy žádný záznam neměli, normálně slušní občani, tak nevím, jestli to za to stojí.
i když potom jsou lidi, kteří pobíhají a vraždí, nožem bodají, tak nevím, no a asi. To je asi nová liberální ta vláda, no tak je. No a když jste levičák nebo prostě jste propalestinský příznivec, tak tam už tam jsou ty tresty daleko mírnější, anebo prostě se přivře oko, nebo se to tak jako neohodnotí. Takže i to samozřejmě, jak ten zákaz, plus teď ten zákaz kouření a další jakoby věci, které ty vládě nějak jako nepomáhají, řekněme si to na rovinu. Jo. Tak, to je asi všechno. Já jsem si řekla, že dám teď krátký video, protože to minulý bylo dlouhý. A v dalším videu zítra budu mluvit o tom vtipném tragikomickém plánu Rwandy, který, jak víte, britská vláda nová odpískala. Ale Němci si řekli, že když už to tam Britové připravili, tak proč to neskusit? Bizár. Takže příští video bude o tomhle. Jak vidíte, tak se snažím dohnat ty informace, které jsem vám teď o Británii nějakou dobu neříkala, tak teď budete mít zase hodně informací o Británii. Tak mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna. Děkuji, když budete sdílet video samozřejmě, nebo dáte like, aby se to trošku šířilo. Bude to fajn. Díky moc, hezký den.